Milí divadelní přátelé, je tu středa, to znamená další díl Antre, které pro vás připravuje Volné sdružení východočeských divadelníků ve spolupráci s Centrem uměleckých aktivit Hradec Králové, odsud z Galerie Václava Havla, které děkujeme za azyl. Hnedka v úvodu je třeba říct, že nad Antre drží záštitu dva hejtmané, teda hejtman Pardubického kraje Martin Netolický a hejtman Královéhradeckého kraje Martin Červíček. Děkujeme. A my tu máme pro vás dalšího hosta. Já musím říct, že jsem teďka vlastně jako pln nových zážitků. Neb jsem byl před týden je to zpátky, na premiéře v Úpici. Naším dnešním hostem je Adam Horký. Ahoj. Ahoj Pepo, dobrý den. Tak. My se s Adamem potkáváme na přehlídkách už nějaký čas. Každopádně teďka máte nový špíl v Úpici, ovšem ty tam vlastně momentálně nežiješ. Nežiju v Úpici, žiju ve Vysokém Mýtě, kde taky teda hraju divadlo. A do tohohle projektu mě oslovil Hasan Zahirovič, který to režíroval, a s tím, jestli bych nehrál dílo Karla Čapka. Takže to bylo náročný, dojížděl. Což je název postavy, je potřeba říct, aby to jako zaznělo. Ano, název postavy, dílo Karla Čapka ve hře Helena. To jsem hrál. A ty zkoušky byly náročný časově hodně, protože jsem dojížděl vlastně 2 měsíce každý týden na otočku do Úpice. Vracel jsem se buď to pozdě v noci, anebo druhý den ráno. Takže to bylo takový jako časově náročný, ale užil jsem si to a myslím, že to stálo za to, nebo aspoň diváci posoudí. Já jsem velmi spokojený divák, tak to před závorku je potřeba říct. Jedná se o autorskou věc. Ano. Vlastně světovou premiéru jste měli. Pojďme představit teda Helenu. Tak Helena má podtitul, to možná by mělo taky zaznít. Je to Helena ve stínu bratří Čapků a vlastně to poukazuje na sestru bratří Čapků, která celý život byla ve stínu jejich, protože prostě ta jejich tvorba se dostala dál a ta Helena zkrátka žila celý život v tom stínu, jak to vlastně je ten název té hry. A pojednává to o jejím životě, o tom, že vlastně taky měla svoje sny, taky chtěla třeba hrát na klavír, taky chtěla něco psát a vlastně chtěla někam prorazit, ale jelikož byla jiná doba, tak úplně nemohla. A vlastně je to tam na té hře hezky vidět, jak se potkává ten vztah s tím jejím otcem, který byl trochu benevolentní, vlastně jí to tak trošku přál. Na druhou stranu ta matka byla hodně takovej pes, se dalo říct, když to řeknu takhle. Takhle určená svojí dobou, že? Určená svojí dobou. Určitě. Dobře, proč se hraje Helena v Úpici? No, protože se tam bratři Čapci narodili a strávili tam dětství. A protože je to shodou okolností taky 200 let od založení Úpického divadla, a proto se takhle sešly tyhle dva významné události, které se v Úpici dějí, a vzešla z toho Helena. Hele, a ten nápad, my jsme tady mluvili samozřejmě už o historii úpického souboru, tak to už máme v jiném díle našeho Antre. Nicméně, jak vznikl ten nápad? Jestli to víš teda samozřejmě, to nevím, že se udělá právě tenhle ten titul. Já si myslím, že teďka abych nemluvil úplně do větru, ale co jsem tak slyšel, tak Hasan měl mimo divadlo nějakou přednášku v Úpici. A Zina Rigrová, která vlastně je v souboru, tak se bavila s Hasanem, jestli by bylo možné, jestli by nám nedoporučil nějakou hru, která by se dala hrát od bratří Čapků. A on doporučil, že by bylo nejlepší, kdyby se napsalo něco úplně nového přímo pro ten soubor. No a potom už se to s ním dořešilo, nabídla se mu ta režie a v podstatě vzal to a tak pak už se to odehrálo a sešlo se to. Takže. Jo. Tam je taky potřeba říct, že vlastně jako na počátku se ocitáme v roce 1960, když tak mě oprav, pokud říkám špatný počet, ano. Kdy vlastně Helena přijíždí do Úpice podívat se do toho svého rodného města, do toho města svého dětství. Ale vlastně jako není úplně vítána, že? Tedy komunistickými pohlaváry té doby.
a pak se dostáváme retrospektivně k jejímu dětství. Ano. Hasan mi říkal u vás v divadle, že když ta hra vznikala, tak autora scénáře přivezl do Úpice a několik dnů, snad nevím, dlouho mu tam přednášel o tom, co vlastně jako všechno ty reálie, jak to fungovalo. Mm-hmm. Měli jste i vy možnost jako herci do toho nějak jako vstoupit? Já se přiznám, že my jsme velkou část zkoušení zkoušeli vlastně rozdělené skupiny. Aha. A jelikož já jsem hrál dílo Karla Čapka a byl jsem tam s bratrem Josefem a byli jsme v podstatě jenom dva, tak naše zkoušky dlouhou dobu probíhaly tak, že jsme byli jenom dva na jevišti a Hasan v hledišti. Takže já ne a nevím, jak to měl zbytek souboru. Takže tak. Dobře. Dílo Karla Čapka. Tak vy tam oba dva, tedy s bratrem Josefem, ano, citujete Čapkovy texty. Možná to taky možná ještě úplně neproběhlo v médiích veřejně, že sourozenci Čapkovi, včetně Heleny, se stali v loni na Jiráskově Hronovu čestnými občany města Hronov, tak se to tak jako hezky spojuje všechno dohromady, že se na Helenu nezapomnělo. Hasan zároveň jako velký propagátor díla Čapků a taky života Heleny Čapkové, která vlastně ten jejich odkaz, zvlášť v těch letech komunistické diktatury, vlastně nesla a propagovala, tak dostala to čestné občanství společně s nimi. Téma je jasné. Soubor má 200 let. Máte zároveň mnoho jaksi slavných divadelních rodáků, že, v Úpici. Tak s Petrem Lantou jsme se potkali na té nedělní druhé premiéře. Petr Kracík byl, pokud jsem pochopil správně, na první premiéře. Ano. Co říkali tihleti vaši rodáci? Tak s Petrem Kracíkem jsem se po premiéře bavil a on teda úplně nedává znát na první dobrou, že by řekl všecko, jo, bylo to dobrý nebo to, ale bylo vidět, že se mu to líbilo a chválil. Bylo to jako příjemný. Byla tam i paní Císařová a ta taky chválila ten kousek jako a i nás jako herce, takže takováhle pochvala od lidí, kteří tomu řemeslu rozumějí, je jako skvělá. To vždycky jako povzbudí, potěší. Tak, zároveň teda já omlouvám se režii, že teďka tady zase pokusím najít fotky, abychom o tom jenom nemluvili, ale taky se na něco podívali. Tak tady máme dílo Karla Čapka. Ano, to je vlastně ta úvodní scéna. To vlastně otvírá celou hru, jestli to můžu prozradit, že dílo Karla Čapka, jako já, přijede na 3 kolce a řekne tam vlastně úvodní monolog o rodném kraji. Co to je ten rodný kraj a potom odjedu zase zpět a začne ta hra v ty komunisti. Tady jsem s Josefem Čapkem, s Láďou Lisickým, tohle je pohádka v divadle Di. K tomu se ještě hnedka dostaneme. Tak já to možná teďka jenom, Leo, jestli můžeš vyskočit z toho projektování. Tak, protože ty právě, sám jsi to už řekl, že ses odstěhoval do Vysokého Mýta, kde se spustil též do divadelní tvorby. Ano. Zároveň, to byla kolikátá tvoje vlastně role v úpickém souboru? Helena byla druhá role v úpickém souboru. Takže první byla prodanka. První byla prodaná nevěsta, do které jsem naskočil jako do hotového představení a vlastně jsem tam alternoval roli Jeníka a druhá byla Helena. Takže jsem toho v Úpici zase tak moc nestihl. Dobře, no. A tak ty jsi ale odskočil i přes kopec, jestli to tak jako můžu říct, ne? Určitě. To byla teda velká náhoda, protože jelikož jsem divadelním nadšencem, tak jsem začal, to bylo zrovna v době, kdy jsem opravdu nastoupil do Úpice, do té prodanky a začali jsme to jako zkoušet a najednou byl i festival v Červeném Kostelci, já jsem tam tak seděl, koukal na to divadlo, říkal jsem si, to je nádherný divadlo, já bych si tady chtěl zahrát. To jsem si říkal tak pro sebe. A potom jsem po představení šel na divadelní bar, tam jsem si dal vodu, jak já už vodu piju po každé. A snad tě to neurazí, já jsem si teda dal pivo. Neurazí. A vedle mě stála Jana Jančíková a řekla, nejste náhodou herec? Jsem říkal, no tak už 14 dní zkouším v Úpici. Jsem.
A ona mi říká, tak víte co, já vám zítra donesu scénář a přesně takovej typ, jako jste vy, bych hledala do své nové hry Králičí nora. No tak jsem druhý den přijel, ona mi opravdu dala scénář a začalo dlouhý zkoušení Králičí nory. Dlouhý je dlouho. Asi 10 měsíců se to zkoušelo, ano, a hráli jsme to 5krát, takže bohužel bylo to hezký představení, škoda, že se odehrálo tak málo. No. No a kde se to vzalo v Adamovi, že se vrhnul k divadlu? Máš v rodině nějaké předobrazy, vzory? Nemám v rodině předobrazy, jsem taková možná výjimka. Jako, vymykám se v tomhle tom smyslu, ale jako už vlastně od školky, když jsme měli hrát nějaký první divadelní představení, tak já jsem k těm hercům nebo k tomu divadlu jako vzhlížel a bral jsem to s hrozným jako fakt respektem a s takovým jako, že teď o něco jde. A potom, když jsme jezdili třeba jako se školou právě do Klicperova divadla, tak já na ty herce koukal jako na... No nevím, zkrátka jsem je obdivoval, jo, ale myslel jsem si, že to je normální, že to tak má jako každý kluk v mém věku, protože tam jsou jako nasvícený a působí tam, že takový to jevištní charisma. A pak jsem přišel na to s odstupem času, že vlastně ty vrstevníky to zas až tak nebralo, že nějaký herci na jevišti, že to byla spíš nuda a že pro ně, jo. A tak vlastně od malička mě to k tomu táhlo, no. No a tak jsi chodil jsi do nějakého dramaťáku? Ano, chodil jsem do dramatického kroužku a tam jsem nabyl pocit, že všecko umím a všecko znám, což se jako stydím zpětně, ale řeknu to. A tím pádem potom, když se rozhodovalo kam na střední školu, tak jelikož jsem zároveň měl pocit, že všecko umím a všecko znám, ale na druhou stranu jsem se špatně učil a byla ve mně malá dušička přihlásit se na konzervatoř, protože jsem se prostě bál, měl jsem z toho strach, netušil jsem, že třeba já bych mohl být ten talentovaný v úvozovkách, tak jsem to ani nešel zkusit a šel jsem a vystudoval jsem grafickou střední školu. S tím, že jako herec určitě někdy budu a to až se mi zachce, to jsem měl takovýhle naivní představy. Jako. A potom, když začal covid a já jsem nastoupil do své první práce po škole, tak jsem si říkal, ale já tohle nechci dělat, takovýhle práce, protože celý život budu nešťastný. Mě to celý život táhlo k tomu divadlu a táhlo k tomu dělat to divadlo. Tak jsem se prostě rozhodl, že úplně vlastně s minimem, protože i v těch dramaťácích, co jsem byl, my jsme nedělali žádný jako herecký cvičení. To byl prostě dramaťák typu tady máš text, budem ho celý školní rok zkoušet do zblbnutí a pak to jednou zahrajeme a bude konec. Ale nebylo to žádný herecký cvičení, něco na rozvíjení. Takže já jsem neuměl vůbec nic, nevěděl jsem nic, měl jsem jenom odhodlání to jít zkusit. A tak jsem se tak nějak jako s pomocí jedné kamarádky, ale bylo to online, což divadlo online je trošku komplikovaný problém dělat, tak jsem se de facto sám připravoval na přijímačky do Ostravy, na konzervatoř a dostal jsem se do druhého kola, což jsem rád. Pak jsem se dál nedostal, což mě teda bolelo, ale řekl jsem si, že to divadlo natolik chci dělat a teď nechci jako, aby se to dalo nějak napadnout, ale že prostě to divadlo mám natolik rád, že se nedám odradit tím, jestli mě někdo řekl na talentovkách, jo, ty se nám líbíš, ale ten víc. Že to chci dělat. Jo, a tak jsem se vydal zaklepat na dveře do Úpice, kde mě teda přijali a to pak navazuje už na tu Králičí noru a na ten Kostelec. No, takhle to šlo. Tak jste hráli asi pohádky, předpokládám, na tom dramaťáku? Na tom dramaťáku to bylo na základní škole, kde se hrály pohádky. Potom, když jsem studoval v Pardubicích tu grafickou školu, tak to byl dramaťák, kde jsme taky hráli pohádky. Já jsem tam hrál role jako otec Školastikus a takhle. A zkrátka pohádky, ano. Takže vlastně pak první tyhle větší divadla byl ten Kostelec, teďka ta Helena a... No a tak zmiňuješ vlastně jako 3 tituly, které jsou vlastně jako dost specifické. Ano. Konec konců pro Danka vaše je hodně slavná záležitost, která byla uznávána, je uznávána a hrána stále dokola.
Tak jak jsi to vnímal, když jsi měl vlastně zážitek nebo tu zkušenost svojí vlastní z těch pohádek? Ano. A pak najednou se inscenuje Prodanka vlastně tak, jak se inscenuje na tom kolotoči, teda ne úplně standardním způsobem. Já se přiznám, že tím, že to byla vlastně první takhle divadelní zkušenost fakt v té budově, v divadle, jako v souboru. Počkej, byste nehráli ten dramaťák v divadle? Ne, to bylo prostě ve třídě, okay. Jo. Takže já jsem fakt poprvé na jevišti stál až v té Úpici a chodil jsem tam jak prostě... Hele, má pro tebe divadlo vůni? Má a každý jinou. Specifickou. Třeba Klicperák má pro mě úplně jinou vůni než Úpický divadlo nebo Kostelecký. Fakt, jako jsou to podobné vůně, ale každý divadlo má jinou vůni. Okay. Takže tak to vnímám. A no, bral jsem to hrozně zodpovědně. Jako, že najednou budu ten Jeník a celou dobu jsem jim tvrdil, že chci být herec a měl jsem v sobě tu touhu, ale ještě jsem vlastně nestál na jevišti, když se to řekne takhle. A první zkoušky jsem byl neskutečně nemotornej. Jako, ne, opravdu, tak to ne, proč to neříct, jo, fakt jsem byl nemotornej a byl jsem na sebe naštvaný. Říkal jsem si, cítil jsem, že to ve mně je, ale potřeboval jsem si to sám objevit, prostě potřeboval jsem se v tom dovzdělat a tu dovednost si získat prostě, jo, takže potom, když jsme to hráli, tak už to bylo jako lepší a lepší a v tomhle duchu se furt posouvám nahoru a nahoru, co se týká toho řemesla divadelního. Ale tohle byly úplný pro mě začátky a od té doby si myslím, že po absolvování spoustu kurzů toho, jaká touha mě žene dovzdělávat se v tom divadle a opravdu ho dělat jako čtu si různé knížky a konec konců teďka mám i tu profesionální praxi v tom divadle s tou Adélou. Tak, ano, krásný jasný můstek. Protože ty jsi mě zaskočil, když jsme se bavili v Úpici, že jsi letos odehrál 30, si říkal, představení? Ano, kolem 30, tak si myslím. No, tak my předtáčíme tento díl, ale každopádně jsme v květnu. Ano, čili 4 měsíce jsou za námi z tohoto kalendářního roku. 30 kousků je celkem pěkný počet. Je a musím říct, že nebo já jsem na sobě zjistil, jak neskutečně je to znát. Třeba teďka při té premiéře Heleny, když jsem stál na jevišti a opravdu jsem byl v podstatě klidnej. Nic mě nerozhodilo, když tam někdo zakašlal, já hraju pro děti. Ty jsou prostě vlastně těžký publikum, takže nerozhazovalo mě to, jo. Bylo to prostě příjemný a člověk cítí, že ta herecká praxe a ta vyhranost, když fakt hrajete jako intenzivně, tak se to dá prostě trénovat a dá se na to zvyknout, že to není, když jsme hráli vlastně čistě v Úpici nebo Kostelci, tak jsem odehrál třeba 5 představení do roka a člověk pak má pocit, ježišmarja, už tam jdu, to musím, jako to je sváteční věc, abych byl uhlazený a dobrý a všechno. A vlastně teď to člověk vnímá normálně, že jde hrát, ale je to zdravý. Soustředí se, nebo má pozornost na to divadlo a není tam s takovým tím, ježišmarja, musím si to všecko, aby tohle, jo, vlastně je to plus, je to bonus, určitě je to pro mě super a jsem za to vděčný. No a tím pádem divadlo se ti stalo profesí? Ano. Jako živím se tím, ještě mám teda brigádu na půl, takže to mám tak jako půl na půl, ale jsem za to moc rád a já jsem, jako to asi nemá smysl zapírat, já jsem k tomu vždycky tíhnul, já jsem opravdu chtěl dělat divadlo profesionálně. To je v pořádku. Čili teda já si furt jako říkám, že ta grafika je to umělecký obor, čili jako tam jsi nebyl zase tak jako hrozně daleko jako od divadla. Ale sám jsi řekl, že bys byl jako nešťastný, čili jsi dostal k tomu, že... A teď jak k tomu došlo? Že jsi ocitnul ve Vysokém Mýtě, tam jsi se seznámil s Adélou. Ano. A získal jsi profesi. No došlo k tomu tak, že já se ještě vrátím do té Úpice, protože tam to zase začalo. Když jsem zkoušel v Úpici se souborem, tak jsem k tomu pracoval jako pečovatel. Staral jsem se o starý lidi, byl jsem prostě rok na takovýhle jako životní škole, by se dalo říct, protože to bylo opravdu jako náročný psychicky i teda fyzicky konec konců.
Člověk se tam setká se smrtí, prostě se životem v různých podobách. Ano. To jako a furt právě tím, jak mě to táhlo, tak jsem přemýšlel. A po tom roce jsem si řekl, je čas odejít z Beránku, chci se přestěhovat k Vysokému Mýtu, protože tam mám přítelkyni, takže proto jsem se přestěhoval k Vysokému Mýtu. A říkal jsem si, ale chci už začít pracovat někde v divadle. Ale je jedno, jako jestli osvětlovač nebo v šatně, ale prostě, nebo kulisák, ale prostě chci do divadla. Obepsal jsem divadla tady různě, východočeský divadlo Tramtárie v Olomouci, protože u nás to není zase tak daleko, pak v Šumperku a nikdo se neozval. Jo, což teďka zpětně vidím, že prostě bylo trošku naivní, ale byla to zkušenost, to nevadí. A pak tak už jsem teda opustil to, že si najdu práci v divadle. Říkal jsem si, no tak dobrý, tady prostě skladník, ale konec konců ještě chci zkusit tohle malý divadlo ve Vysokém Mýtě. Už nemám co ztratit, byl jsem trošku takovej už jako, víš, jak to myslím, když fakt něco chceš, zkoušíš na různých frontách a nikdo ti ani neodepíše v ten moment, ale ty to chceš, ta touha tam je, tak jsem říkal, napíšu ještě do divadla, počítám s tím, že mě neodepíšou, nevadí, zkusím to. Tak jsem poslal e-mail, dobrý den, ten samej, jako všem, dobrý den, jmenuji se Adam Horký, miluju divadlo, tohle. A přišla odpověď a vlastně se to sešlo pro mě dobře, protože zrovna tam odcházela herečka, a já jsem to neměl šanci tušit, ale zrovna tam odcházela herečka a tím, že je to fakt malej soubor, tak i když vypadne jeden herec, tak je to problém. A zrovna jsem se já ozval právě Adéle a Adéla si se mnou dala schůzku, já jsem jí možná zaujal tím, jakou mám touhu pro tu věc a že to divadlo fakt chci dělat jako pořádně a poctivě. A tak mě vzala. Pojďme představit to divadlo, ano. Protože to je zase jako pro mě obdivuhodný, že Vysoké Mýto, nevím, kolik má obyvatel, 10 000? Asi tak. Takže relativně malé město a přesto tam vzniklo, co tam vzniklo. Tak kdybys představil vaše divadlo? Divadlo je profesionální divadlo, který se zaměřuje spíše na dětského diváka, ale má kousky i pro dospělého, ale převážně přeci jenom pro toho dětského a založila ho Adéla Pelarová, když se přestěhovala vlastně z Prahy. Adéla má vystudovanou jako damu a nejdřív, když přišla z Prahy do Mejta, tak založila dramaťák pro svoje děti, protože jí tam chybělo něco, kde by jako ty děti mohly dostat nějaký dobrý dramatický kroužek, protože ona má takový heslo, že ta dramatická výchova vám pomůže prostě i v životě, nejenom když se chcete věnovat divadlu, ale že vám to pomůže a dá vhled i do života. Že vám to otevře, formuje osobnost. A tak založila nejdřív dramaťák pro děti, pak měli touhu hrát dramaťák i dospělí, takže založila dramaťák pro dospělí, no a potom začal sílit tlak na to, jestli i ona nechce dělat divadlo a ona teda založila to divadlo a vlastně jezdíme s tím po školách, školkách nebo do kulturních domů, prostě kam si nás kdo pozve. Jaký je repec? Co máte na repertoáru? Teďka máme na repertoáru já si vzpomenu, zkoušíme nový představení, to je taky pohádka, potom zkoušíme, nebo máme už na repertoáru Ošípkové růžence, jak Honza ke štěstí přišel, pohádku. Což jsem na tvém Facebooku viděl jako poslední, ne? Zatím jako... Ano, to byl teďka poslední kus a teďka zkoušíme novou pohádku, ale o který mám ještě zakázáno mluvit, aby se nenarušovalo zkoušení. Takže o tom pomlčím, ale taky je to, myslím si, že to bude moc hezký kus, až se to naskouší. Fakt zase to bude o level dál, si myslím, i provedením, než ty pohádky teď, za kterými si ale moc stojíme a myslím si, že jsou že jsou fajn. Zároveň máte vlastní prostor v Mýtě. Já až pojedu, tak už jsem se jako zorientoval mezi bránou a náměstím, tak vím, kde mám hledat. Váš
divadelní ateliér. No, divadeliér. Divadeliér. Co se tam všechno děje? Dějou se tam kulturní akce, vernisáže, koncerty, různý autorský čtení, různý jako sešlosti, všecko možný. Všecko možný, co se kultury a rozvíjení ducha týká. Takhle bych to nazval. Hele, a já teď samozřejmě nevím, jak vysokomíčtí jsou orientováni na umění. Znám vaše divadlo. Šemberovo divadlo, děkuju, tak to znám samozřejmě. Ale jinak nevím, tak předpokládám, že ta nabídka je tak jako v každém jiném menším městě, že se pozve agenturka nebo se pozve třeba Klitsprovo divadlo, jasně, ale že to je teda orientovaný asi především na komedie, jestli jo, je to tak říct? Jo, tak asi jo. Určitě. Tak ty zájezdový divadla, nebo pak, když se něco hraje takhle a pozve se někdo, tak to jsou většinou takový ty právě komerční hry, komerční věci, což tak bývá. No. A vedle toho teda tam vznikl váš ateliér. Ano. A jak to třeba jako cítíš ty? Jako je to nějaká alternativa vedle toho divadla, nebo je to doplnění, jako jde to ruku v ruce, nebo nabízíte něco jako úplně jiného než v tom kulturáku, nebo než v tom divadle? Myslím si, že určitě ano. Jako jsou tam zajímavé věci, které by třeba právě do takhle velkého prostoru neměli až takovou šanci třeba se úplně dostat, nebo by to bylo pro ně trošku těžší. A tady si myslím, že ten divadeliér je bezpečný prostor pro umělce a jako myslím, že docela žádaný prostor, že lidi tam chtějí vystupovat, když už pak mají s tím zkušenost. Takže určitě je to plus a myslím si, že vždycky, když je něco, co může třeba konkurovat, nebo tak je to zdravý. Myslím si, že je to zdravý, když pak není jenom jedna věc v tom městě, ale třeba více a vlastně se můžou konkurovat. Tak. Jo, ne, tak já s tou souhlasím, to je úplně v pořádku, to je jasný. No a teďka co dál? Tak si s partnerkou teda u Vysokého Mýta ano. Jedete pohádky. A jaký máš další cíle? Sny? Touhy? Mety, tak... Já vím, ta tálie, ale tak to musíme k tomu jako dostat. Samozřejmě, tak ta tálie je hlavní, pak se zvrátíme. Ne, jako moje meta, nebo touha, je hrát v kamenném divadle. To bych byl moc rád. A myslím, že proto dělám hodně, ale chtěl bych být prostě poctivě si říct, že jsem jako dobrý herec a že byť nemám formální vzdělání, tak jsem dobře vzdělaný neformálně, protože proto dělám fakt hodně, mám spoustu různých hezkých a pěkných hereckých knížek, které jsou mě velkou inspirací a díky téhle praxi to můžu s tím pracovat zase jinak, než pak, když člověk si přečet hereckou knížku a neměl to kde rozvíjet, jenom tak o tom, jako si mluvil. V současné době jsem moc rád tam, kde jsem, protože je to úžasná praxe, je to naprosto skvělý. Tak to nemusíš pustit, jako kdyby ses dostal do kamenného divadla, tak to neznamená, že nemůžete s Adélou dál jako tvořit na tom malém městě. Že? Ano. Ale zkrátka ta meta je dostat se do nějakého kamenného divadla a to bych byl rád. Nebo prostě nějakou hostovačku, mít víc těch profesionálních projektů. Tak ty jsi zmínil kurzy. Ano. Tak teďka jsi v konzervatoři, říkám to dobře? Nejsem. Nejsem v konzervatoři, ale znám Centrum uměleckých aktivit tady v Ano, malá reklama, ta se musí dělat, ano. Ano, Centrum uměleckých aktivit Hradec Králové. A tam jsem byl s Evou Spoustovou na skvělým Hlasovce, ano. Potom s Petrem Kracíkem, herecký. A pak jezdím velmi rád do divadla D21 s Petrem Pochopem na herecké kurzy. No a konec konců pak i s tou Adélou jsme si říkali, že bychom mohli si tak jako interně dělat něco jako hereckou laboratoř, protože jsme se... má nápady, hele, to je super. Protože jsme se bavili o tom, že v podstatě herci, který jako pak se dostanou do divadla a dělají to, tak jasně, mají praxi, všecko, ale třeba se úplně zase tak nerozvíjejí v tom smyslu, že by chtěli
zkoušet něco, že mají nějakou už to svoje osvědčený, jo, což je samozřejmě skvělý. Zajeté koleje. A tím to nemyslím vůbec špatně, jako jo. Vlastně. Ale dělat něco, experimentovat, prostě založit něco bez nároku na to, že vznikne představení, ale prostě si tak zkoumat ty hranice herectví, kam až se dá zajít. Tak kdyby jsme teďka začali dělat, zatím se o tom tak jako bavíme, že by se to dalo, tak to bych byl moc rád. To si myslím, že by bylo zase jako přínosný. Co to Damu? To je věc, která mě pořád vrtá hlavou. Opravdu, protože divadelní vzdělání je důležitý, to jako já nechci zastírat, že není, jo, ale na druhou stranu já jsem vlastně rád za tu cestu, kterou jdu bez té školy. Jasně. A vlastně chtěl jsem jí, nedostal jsem se, začal jsem jinou cestu a vlastně teďka jdu zcela vědomě tou cestou bez toho oficiálního hereckého vzdělání. Samozřejmě, že se člověk musí dovzdělávat sám a jinak, protože přijít a kdybych, jak jsem už mluvil ze začátku, že jsem měl prostě nastavení, já o divadle všechno znám, jako jsem prostě nejlepší herec na světě, jen to o mě ještě nevědí. Musí mě objevit. Nejlépe, když budu sedět sám doma tady, tak mě musí objevit časem. Ne, tak v podstatě jdu tou cestou bez toho oficiálního hereckého vzdělání a zatím mě to zajímá, kam mě to dostane. Jsme se o tom bavili před natáčením, že si fanda Klicperova divadla v Hradci Králové. Ano. Čili když se podíváme na dramaturgický plán toho, jaké věci se zkouší v Klicperáku, tak to nejsou úplně ty komerční věci, o kterých jsme mluvili, že jezdí na ta malá města. Tak to je to, co tě zajímá? Ano. Určitě, to je to, co mě zajímá a co chci dělat, protože pro mě ty komerční věci chápu, proč se dělají, chápu, že pro lidi, kteří úplně nejsou fandové divadla a jdou si tam jednou za rok, že se rádi zasmějou, když vidějí nějakého známého herce z televize a smějou se, ani nevědí proč, ale to mě úplně neláká právě. A máš teda roli, kterou by si chtěl jako někdy v budoucnu zahrát? Mám. Někdy v budoucnu bych si chtěl zahrát Spalovače mrtvol. Aha. To by mě bavilo. To mně přijde fascinující. Ten přerod té postavy vlastně, když se z takového, ale na to ještě nemám věk, ale v budoucnu okay. Na to věk mít budu, tak to by mě bavilo. To by mě hodně bavilo a to mě zajímá. Jako a přijde mně, že ta práce herecká na tomhle je fantastická. A mě třeba, protože já jsem komediálně založený, tak pro mě by bylo neskutečně pro mě jako osobu zábavný poprat se s tím. Jako vzít si jako protiúkol. Vzít si protiúkol a poprat se s takovýmhle charakterem, který se vlastně proměňuje během té hry. Tak to by mě bavilo. No, dobře. No. Bejt spalovač. Já nevím, jestli to ještě tam po tom, co si ho vzal Norbert Lichý, jestli to ještě jako, víš, jako, že teďka všichni budou, to jako když Bára Hrzánová prostě hraje už nevím jak dlouho, no a teď mě vypadlo, to mě ale pomožte mi, co hraje Bára Hrzánová? Já to netuším. Hrdý Budžes, děkuju. Hrdýho Budžese, tak si myslím, že úplně stejně se tam teďka jako budou všichni jako dívat na Spalovače s Norbertem, protože to prostě jako to je dokonce na druhou protiúkol, si myslím. To je pravda. Protože... Nejenom porvat se sám se sebou, ale zároveň teda jako s tou ikonickou inscenací, kterou v podstatě jako... To je pravda, protože pak to všichni srovnávají tyhle věci a je těžký vymanit se z té škatulky, že jo, nebo jako vlastně, to mě nenapadlo, to je pravda, ale i tak bych si ho rád v budoucnu zahrál. Děkuji tady produkci za nový drink. Hele, a když jsi komediální typ, uvažoval jsi o nějakém vlastním třeba talk show pořadu, stand-upu nebo něčem takovým? Určitě ne. Určitě jsem... Proč jsem o tom neuvažoval? Protože se opravdu cítím... Bezpečně v tom textu, který má, teda v tvaru, který má jasný scénář, jasný text. Ano, prostě zkrátka mě baví čistě to divadelní herectví a ta práce a zkoumání do hloubky na tom herectví. Takže kdybych vybočil, tak mě to trošku přijde, že vlastně můžu dělat něco jiného, co mě třeba zajímá víc. Okay. Takhle to beru. Hele, a jak přijímáš kritiku?
Nevím, jestli se o vás píšou, o vašem divadle recenze někde, ale tak když přijde, a už jsme to vlastně zmínili, že ten dětský divák je nejpřísnější soudce, ano. Protože ten řekne naprosto jasně, co si myslí, líbí, nelíbí, nehraje si vůbec na nic, že jo? Jak přijímáš kritiku? Já se přiznám, že nejvíc kritický jsem sám k sobě, já. Takže hodně se s kritikou peru sám ze sebou. Jo, a snažím se to zvlášť během představení odbourávat, protože tohle je třeba věc, která mě pořád ještě blokuje a pracuju na ní, že během představení tam mám takovýho čertíka, který prostě říká, seš dobrý nebo ne? Nejseš. Jo, a je to špatně. S tím se musím jako poprat sám ze sebou, takže to je vnitřní můj kritik, ale vím, na co narážíš a co tím myslíš, já jsem za každou kritiku, ať už pozitivní nebo negativní rád, ale musí mě člověk říct, co přesně by se dalo zlepšit, nebo co přesně se mu líbilo, abych věděl a spojil si, co funguje, co nefunguje a tvořil si tak nějakou svoji databázi toho, co asi tak jako zabírá, co nezabírá, proč to nezabírá. Takže to. Ale pokud je neopodstatněná, nebo třeba hůř přijímám chválu, když řekne, no to bylo skvělé, já říkám, no ne, já si v hlavě řeknu děkuju, ale nebylo, mohl to být lepší. Ano. Asi jsem. Ne, já směřuji samozřejmě i k tomu Kostelci, protože zaplať pánbůh za náš systém přehlídek, zaplať pánbůh, protože tam je lektorský sbor, který dává zpětnou vazbu. Tak jak to hodnotíš třeba, nebo jak to vnímáš na přehlídkách? Na těch přehlídkách mně přijde, že vždycky zhodnocení, který jsem se setkal já, bylo vždycky fair, musím říct. Takže jsem se nikdy nesetkal s něčím, že by jako nás vyloženě někdo tepal za něco, co zbytečně. Vždycky to hodnocení zkrátka mně přišlo fair a je dobře, že to tam je, si myslím. Protože vám někdo řekne, hele, přesně, tohle funguje, tohle nefunguje, zkuste se na to podívat z jiného úhle pohledu, ale zároveň oceňuju tohle, takže to mně přijde fair a přijde mně to moc fajn, tohle hodnocení, nebo celkově tyhle přehlídky. A vy jste vlastně se všemi těmi 3 zmíněnými v úvodu inscenacemi, tedy jak s Prodankou, tak s Králičí norou, tak teďka Helena uvidíme. Předpokládám, že pojedete na nějakou přehlídku se podívat. Taky předpokládám. Tak to jsou zrovna jako věci, které procházely tím systémem, že Prodanka na Jirásku v Hronov konec konců. Hrali jste venku v parku, že to tak? Tam hrál ještě Čenda, toho Jeníka. Já jsem nastoupil až později, takže s tímhle zkušenost nemám. No a s Norou jste byli ve Volyni? S Norou jsme nebyli ve Volyni, s Norou jsme byli v Třebechovicích a potom v Hradci Králové na regionech, to jsme tam byli jako doplňkový program, ale jinak si myslím, že snad ani kromě Kostelce jsme tam snad nikde nebyli. A jezdíš na Hronov? Jezdím na Hronov, jak na semináře, tak na představení a přijde mně to úplně úžasný. Mám to konec konců kousek od svého domova. Tak teďka to máš dál teda. No. Teďka to mám dál, ale pořád od domova, tam, kde jsem vyrostl, kde doteď bydlí můj tačka, že babička s dědou, takže to je jako skok a je to vždycky moc fajn. Vždycky je to moc fajn, jako ten Hronov. Co letos pojedeš? Pojedu určitě, chystám se. A ty seminář jsi už vybral? Ten seminář jsem si ještě nevybral a myslím si, já mám v plánu tolik seminářů na léto, že nevím, jestli zrovna na Hronov, protože jezdím i do Šumperka na ten SMAT. A potom ještě mě zajímá jeden seminář, který bude taky v té D21. Proto ten Šumperk, je mi to jasný. Takže ano. Takže nevím, jestli tam budu jako nějaký, jak to mám říct, někdo, kdo bude v tom kurzu, třeba na Hronově. Jako seminarista? Ano, jako seminarista, děkuju, ale určitě tam budu jako divák a obdivovatel divadla. Super. Protože, přátelé, téměř všechny semináře už jsou zveřejněny. Když se podíváte na sociální sítě Jiráskova Hronova, tak už můžete vybírat, kam byste o prázdninách, do jakého semináře na Hronově chtěli chodit. Jo? Tak to je jenom poznámka pod čarou. Hronov je specifický i v tom,
že jasně, tak je tam problémový klub, je tam zpravodaj, kde vždycky dva teatrologové, dramaturgové, režiséři se vyjadřují k tomu, co jsme viděli v hlavním programu. Čili je to nastavené, myslím, jako celkem jako přísně, ale hlavně se vedou diskuze s divadelníky o divadle. Mluvili jsme o dětech, že jsou jako přísní. Ty hodnotíš jiné soubory na Hronově? Jakože dáváš jim zpětnou vazbu za sebe? Čím víc o divadle vím, tím míň hodnotím. Takhle bych to řekl. Protože když jsem začínal, tak jsem byl ten největší kritik a ovšem jsem říkal, tak tohle, jako to se dá dělat úplně jinak a tohle, ale čím víc mám vhled do divadla, jo, a vlastně zjišťuju, jaký držiny zatím je a co všechno, tak tím míň hodnotím, jo, takže asi takhle bych to uzavřel, víc to rozvádět nebudu. Hele, když by se snad vybrat jako mezi dvěma, ty jako náš věrný divák, to samozřejmě víš, musí přijít ta otázka. Preferuješ termín ochotnické divadlo nebo amatérské divadlo? No, ochotnické divadlo je pro mě takovej, když to slyším, tak to ve mně vyvolá dojem trošku takového archaického slova. Okay. Ochotník, to si představím, že to je nějaký starý Bart někde prostě, jo, 200letej. A amatér je lepší pojem, ale myslím si, že veřejnost má potom takovou tendenci to třeba schazovat v tom smyslu, že když o někom řeknete, mimo divadlo třeba, to je amatér, tak je to hanlivý. A to se mi nelíbí. Takže pokud to mohu říct úplně na rovinu, tak se mně nelíbí ani jedno označení. Ani Jak bys to pojmenoval teda, váš soubor v Úpici? Náš soubor v Úpici? No tak v Metě máš profíky, tam to je profesionální soubor, tam je to jasný. Ano. Ale 200letá tradice v Úpici. Tak pokud bych si měl vybrat mezi... Nemusíš, jsou i další termíny, to já ti nechci jako podbízet jedno nebo druhé nebo třetí. Tak bych... No tak to jsi mě dostal teď. Já jsem se do toho sám zamotal, že? A no prostě mně se líbí jenom označení divadlo Úpice. Okay. Takhle bych to řekl. Jo, což chápu, že pak lidi mají furt tendence dělit profesionální, neprofesionální, ale tak třeba neprofesionální divadlo Úpice, třeba, i když to zní možná... No, pojďme dál. Hele, já si myslím, že každopádně nezávislé divadlo Úpice. Nezávislé divadlo Úpice. Nezávislé divadlo Úpice. Já k tomu tak jako rád směřuju, že v podstatě ti amatéři, nic proti profíkům samozřejmě, nic proti profíkům, nepovažuješ. Ale jsou nějakým způsobem jako, ať chtějí nebo nechtějí, jako závislí na divákovi, na zřizovateli, na spoustě věcech. Když to ten ochotník amatér je prostě nezávislý, tak já mám rád ten termín, jakože to je nezávislé. To je pravda, to je hezký, tak se shodneme, že nezávislý herec, nezávislý umělec, nezávislé divadlo. Tak já ti přeju, aby zůstal nezávislý i v tom profesionálním divadle, aby se ti dařilo, aby si zahrál Spalovače mrtvol. Budeme se těšit, že se s Helenou ještě určitě někde jako potkáme, protože to stojí za to a byla by škoda, kdyby ta práce zůstala jenom v několika málo reprízách, tak věřím, že to ještě jako budeme mít možnost vidět. No a s vámi se loučíme, díky, že jste s námi byli. Další díl Antré je za námi, ovšem už příští týden další díl rozhodně bude. Díky moc. Děkuji, Adame. Taky děkuju. Mějte se.